Strana 23, cvičení 2, přečteme si zadání. Doplňte správné jednotky. Na pomoc si převodní tabulku jednotek délky a pustíme se do toho. 39 decimetrů rovná se 3900 čeho. Přibyly nám tady dvě nuly, to znamená 100 krát více. 39 decimetrů když je něčeho stokrát více, to znamená, že to jsou kratší jednotky. A stokrát, desetkrát, desetkrát jedná se o milimetry. 39 decimetrů rovná se 3900 mm. 40 metrů jsem tady rovná se 4000. Čeho? Přibyly nám tady dvě nuly. Takže zase je toho víc, čili to musí být kratší, takže jdu doleva. 10 x 100 x cm. 40 metrů rovná se 40 000 cm. 1600 cm jsem tady rovná se 16. Při Ubyly mě tady dvě nuly, to znamená, to jsou jednotky, jsou delší, je jich méně a je to stokrát. Takže jdu doprava, 10 krát delší, stokrát delší je 16 metrů. 1600 cm rovná se 600 metr, 16 metrů. 32 000 metrů rovná se 32. Mhm. Mm Delší, Delší. 10 krát stokrát, 100 tisíckrát. Takže to jsou kilometry. 32 metrů jsem tady, 32 tisíc čeho? No, tisíckrát kratší, čili jich je více, 10, 100 tisíc. Ano, tadyhle je to tisíckrát, to jsou milimetry. 8 tisíc centimetrů jsem tady, 80 tisíc čeho? Přibyla mě jenom jedna nula. Takže jenom desetkrát toho je víc a to jsou milimetry. Taky milimetry. Tak, tohleto byly dvě cvičení a teďka jako vždy třetí si zkuste sami. Potom za chviličku, až si znovu pustíte video, tak se na to podíváme. Tabulku vám tady nechám. jdeme na to společně. 3000 mm jsme tady a rovná se 30 čeho? Dvě nuly ubyly, čili jsou to delší jednotky, takže musí mít doprava 10 x 100 x. To jsou ty dvě nuly, takže to je 30 decimetrů. 4800 cm jsem tady. 48... Mh. Takže dvě nuly ubily 10 krát to jsou metry. 13 metrů, 13 tisíc, jo, to už vím, milimetrů. 1 metr tisíc milimetrů. Tak, zavírám, otvírám řešení, kontroluji vše, myslím, že se nám to povedlo. Tohle je náročnější. Najít tu správnou jednotku, na které na kterou to bylo převodeno. Ale pokud jste i tady úspěšní, tak vám gratuluju a zlepšili jste se určitě v převodech jednotek délky.